A ještě pořád není konec, protože tý písní že se narodil z rodu královského. Z rodu královského krále Davida, toho s tím prakem. Tak by se, myslím, slušelo, aby taky přišel nějaký. Nějaký bohatý. Bohatý král. Tak král. Marně tady hledám krále, který by se třeba přišel poklonit. Jsi král? A jestli pak víš, jak se jmenuješ? Melichar je to Melichar. Melichar. Král Melichar. Melichare, Melichare. Pojď. Chceš na tou korunu? Že? Výborně. Tak. Tak děti, máme jednoho krále. Stačilo by to. Že jo, moje řeč. Aspoň tři, aby byli. Tři králové, jo. Pane Bože, to by bylo dobrý. To by se mi líbilo, Gabrieli. Tak ještě rychle dva králové. Ty máš mikrofonu. Takže taky. Ty padáš dobrý král. Jestli pak víš, jak se jmenuješ? On je Melichar. Zaza. Dobře, ty máš tam nějakého menší hlavou? Králové mají velký hlavy. No jo, teď oni to vlastně byli mudrci. To byli mudrci. A ještě nám chybí takový ten poslední král. Jestli pak víte, jak se jmenoval ten poslední. Kašpar. Kašpar. Tak kde je nějaký Kašpar tady? Kde je tady nějaký? Tady tohle je Kašpar. To je Kašpar. Největší Kašpar, jakýho já znám. Jo, a ty jsi pěkný bonzák takhle. Jo, to se musí, hele, prásknout hned. Informovat se musí. Tepla. Máš pravdu. Děkuji, otišek. Tak Kašpar je tu malou hlavu. Kašpar. Nemám korunu. To jiný znají. Já se taky máme pohromadě všichni tři. Za to stačí, ne? No, pane Bože. No, to jsem rád. Tři králové, to je až. Kašpare, Melichare, Baltazare, že byste zaspívali, že byste zaspívali takovou píseň, já vás nahodím, Tady. Ne, tady se vysvětlo.